Natáčí. Jo, já mám taky člověče, takovou no. Tak Peťo, natáčím, tak si něco předvěď. Aha, tak že tam občas vidí ta kontrolka, že to nedotýká úplně toho. Máš trojku? Jo, já to šetřím. Šetřím. Prvovaličku. Tak něco udělej. Já ne. Já natáčím. To dám plné, ne? Přidej plyn a uvidíš, co Tak to bylo dělá. OK. Ale chodí to pěkně to řízení, lehočko. To možná lehčí jak umí, jo. Nebo se to možná zdá na tu sněhu, že? No jo, ale i do sněhu. Ty jo, je to koloží úplně samo. Aha. Jo? Kurva jedna hnusná. Teď ho srazíš, to je vidět. Něco nejelo. To se tady zima. Když dáš teďka plný, tak se nic neděje. Tady má se dá, je? Opatrně. Nebo se vždycky jezdí, ale taky. Ale jo, pohoda. Mám ring. Nepojedeme do Jerovnic, Tam. na parkoviště. Tam by to možná taky se dalo. No, To máš ostrůvky zas. No právě proto. A tak jenom chvilku, víš, jak už třeba nemusíme tak řádit.